Ahojky, tady je vaše Fialka a já vás vítám u nového videa. Já bych se s vámi tady v tomto videu chtěla podívat na případ dvou kamarádek, přičemž jedna z nich byla, řekněme, trochu vyčuranější než druhá a ve výsledku to skončilo velmi špatně. Každopádně já myslím, že by bylo nejlepší se pohodlně posadit a poslechnout si ten příběh od začátku až do konce. Selena Quintanilla Perez se narodila 16. dubna 1971 v Lake Jackson v Texasu Abrahamu Quintanillovi mladšímu, bývalému hudebníkovi a Marcelle Ofélii Quintanilla. Selena byla do hudebního průmyslu uvedena jejím otcem, který v ní viděl cestu zpět do hudebního biznisu. Ten v jednu chvíli, když ucítil příležitost, tak zorganizoval své děti do skupiny s názvem Selena y los Dinos, kde byla Selena jako hlavní zpěvačka. Kapela se stala hlavním zdrojem příjmů rodiny poté, co byla vystěhována ze svého domova během ropné krize v Texasu v roce 1982. Oni byli dokonce nuceni vyhlásit bankrot poté, co jejich mexická restaurace utrpěla velké ztráty v důsledku ropné krize. Rodina se nakonec přestěhovala do Corpus Christi v Texasu a kapela Selena y los Dinos začala nahrávat hudbu profesionálně. V roce 1984 kapela nahrála svou první desku. Otec chtěl, aby jeho děti nahrávali hudbu tejano, což byl hudební žánr, kterému dominovali spíše muži, a byl to žánr, který byl populární mezi Mexičany, kteří žili ve Spojených státech. Popularita Seleny jakožto zpěvačky vzrostla poté, co v roce 1987 vyhrála Tejano Music Award a stala se tady jako zpěvačkou roku. Tehdy získala svou první velkou nahrávací smlouvu z kapitol EMI Latin v roce 1989. Potom je tu další dívka, Yolanda Saldívar. Yolanda začala poslouchat hudební styl Tejano v polovině 80. let. Selenu původně nemusela, protože Selena právě vyhrála ceny, na které byly nominováni její oblíbení hudebníci. A ona jim to prostě vyfoukla. V polovině roku 1991 se Yolanda zúčastnila jednoho ze Seleniných koncertů v San Antonio v Texasu se svou neteří. A od té doby byla velmi vášnivou faninkou Seleny. Den po koncertu Yolanda pátrala, jestli není v novinách něco o této akci, že by si to nechala jako suvenýr. Ale nic takového nenašla. Tehdy dostala nápad, že by mohla založit fanklub pro Selenu v oblasti San Antonia, aby zpěvačku propagovala. Otec Seleny uvedl, že ho Yolanda kontaktovala, nebo respektive pokusila se ho kontaktovat a nechala mu asi 15 zpráv, přičemž ona teda tvrdila, že ty zprávy byly jen 3. Každopádně on ji potom kontaktoval taky, aby s ní ten nápad prodiskutoval, protože se mu to asi celkem líbilo. Nakonec se domluvili, že se setkají a potom setkání otec Seleny její nápad schválil a dali povolení pokračovat. Yolanda se tedy stala zakladatelkou a úřadující prezidentkou fanklubu Selena v San Antonio v červnu 1991. Jako prezidentka byla zodpovědná za členské výhody a taky inkasování $22 výměnou za produkty propagující Selenu, což bylo tričko se jménem zpěvačky, exkluzivní rozhovory s kapelou, přehled o Seleně a Los Dinos a upozornění na nadcházející koncerty. Výtěžek z fanklubu byl věnován na dobročinné účely. Yolanda se se Selenou setkala osobně až v prosinci 1991. Obě se staly blízkými kamarádkami. Do roku 1994 Yolanda zapsala více než 8000 fanoušků. Podle televizní reportérky a moderátorky Marie Celeste Arras se Yolanda stala nejefektivnější asistentkou, jakého kdy jaký zpěvák měl. Maria Celeste napsala, že si lidé všimli, jak moc se Yolanda snažila na Selenu zapůsobit a dělala všechno, co jí zpěvačka řekla. Jedna osoba této reportérce řekla, že kdyby Selena řekla Yolandě skoč, tak Yolanda by skočila 3x. Yolanda se kvůli tomu všemu taky vzdala své kariéry zdravotní sestry pro pacienty s rakovinou a respiračními chorobami. Svůj čas se rozhodla plně investovat do vedení fanklubu Seleny, přestože vydělávala méně, než kolik vydělávala jako sestřička. V roce 1994 otevřela Selena 2 butiky z Corpus Christi v San Antonio a taky kosmetické salony. Otec Seleny si myslel,
že zrovna Jolanda by mohla být zajímavou kandidátkou na řízení podniku, protože rodina samozřejmě předpokládala, že bude cestovat po turné a tak podobně. Věřil, že byla tou nejlepší volbou kvůli jejímu úspěchu ve vedení fanklubu. Rodina souhlasila. V lednu 1994 se Jolanda stala manažerkou butiku. Poté, co se tedy Jolanda stala manažerkou butiku, se přestěhovala ze South San Antonio do Corpus Christi, aby byla blíže Seleně. V rozhovoru pro Primer Impacto v roce 1995 otec Seleny uvedl, že vlastně Jolandě nikdy tak úplně nedůvěřoval, ačkoliv na ní nikdy nenašel nic zvláštního. Jinak Jolanda byla oprávněna vypisovat a proplácet šeky a měla přístup k bankovním účtům, které byly spojené s fanklubem a butiky. Selena jí taky dala svou kartu American Express za účelem podnikání. Jolanda ji místo toho použila k pronájmu Lincoln Town Cars, k zábavě kolegů v luxusních restauracích a ke koupi dvou mobilních telefonů, které u sebe potom nosila. Zaměstnanci společnosti si stěžovali, že Jolanda byla vždycky strašně milá, jen když byla Selena někde poblíž. Ale jakmile byla Selena pryč, tak se k zaměstnancům nechovala zrovna dvakrát hezky. V prosinci 1994 začaly butiky strádat. Na bankovních účtech společnosti chyběly prostředky na zaplacení účtu. Počet zaměstnanců v obou obchodech se snížil z 38 na 14. A to bylo hlavně proto, že Jolanda propustila ty, které neměla ráda. A těch bylo asi celkem dost. Zbývající zaměstnanci si samozřejmě Seleně na Jolandu stěžovali, ale Selena nevěřila, že by její kamarádka byla schopná někomu takhle ubližovat. Zaměstnanci údajně Seleně řekli, že Jolanda měla dvě tváře a že byla tak trochu nestabilní. Zaměstnanci pak začali přenášet své obavy na otce Seleny, který Selenu varoval, že by Jolanda přece jenom nemusela být tak hodná, jak vypadá. Selena to ale moc neřešila, protože taky věděla, že třeba její otec má tak trochu ve zvyku lidem úplně hned nedůvěřovat. V lednu 1995 byla Selenina sestřenice Debra Ramirez najatá, aby pracovala v buticích a pomohla Seleně rozšířit obchod i do Mexika. Debra toho do týdne nechala a Jolandě řekla, že je nespokojená s tím, že zaměstnanci nehlásí tržby. Debra taky zjistila, že účtenky z prodeje několika položek butiku chybí. Jolanda jí řekla, aby se starala o svoje věci a že toto není její starost. Jolanda se taky často střetávala s Martinem Gomezem, což byl Selenin modní návrhář, který si stěžoval, že Jolanda špatně řídí Seleniny záležitosti. Jejich spory zesílily během Seleniných modních přehlídek. Martin Gomez obvinil Jolandu z ničení některých jeho originálních výtvorů a řekl, že nikdy neplatila účty. Martin Gomez taky tvrdil, že Jolanda nastolila vládu teroru. Ti dva si na sebe neustále stěžovali Seleně. Jolanda nakonec začala nahrávat jejich rozhovory bez Martinova souhlasu, aby Selenu přesvědčila, že nepracuje pro nejlepší zájmy butiku. Gomez byl nakonec odsunutý do vedlejší role, když se Selena rozhodla navrhovat si své oblečení sama. Ke konci roku 1994 a na začátku roku 1995 Jolanda často cestovala do Monterrey v Mexiku, aby urychlila proces otevření dalšího Lenina obchodu. Když navštívila továrnu v Mexiku, zastrašila švadleny tím, že jim buď řekla, ať se jí postaví, anebo ať vypadnou. Co se týká vztahu těchto dvou, tak během rozhovoru s Jolandou v roce 1995 reportéři z The Dallas Morning News řekli, že její oddanost Seleně hraničí s posedlostí. Jolanda řekla zaměstnancům společnosti, že chce být jako Selena. Podle nejmenované bývalé zaměstnankyně byla Jolanda vlastníkem jejího vztahu se Selenou a snažila se Selenu distancovat od ostatních zaměstnanců. Tato osoba věřila, že Jolandiným cílem bylo mít větší kontrolu nad zaměstnanci a nad Selenou. Jolanda uvedla, že důvodem k distancování zaměstnanců od Seleny bylo zachránit zpěvačku před různými problémy se správou jejich butiku. Spolu s odpovědností za provozování butiku doprovázela Jolanda Selenu i na výlety a měla klíče i od jejího domu.
Když se Jolanda stala obchodním společníkem, jejich vztah se ale začal trochu zhoršovat. V září 1994 se Selena setkala s Ricardem Martinezem, lékařem, který žil v Monterrey v Mexiku. Selena chtěla rozšířit počet butiků otevřením obchodu v Monterrey. Martinez řekl, že má kontakty v Mexiku, které by jí mohly pomoci rozšířit její podnikání. A Martinez se taky stal i obchodním poradcem Seleny, ačkoliv její rodina říkala, že byl prostě jen fanoušek, který s ní pozoval na několika snímcích. Jolandě se tady tohleto úplně nelíbilo. Martinez totiž Seleně začal třeba posílat květiny do hotelového pokoje. Jolanda se rozhodla Selenu varovat, že Martinez by mohl mít neprofesionální úmysly. Selena ale začala Monterrey navštěvovat častěji a často taky v přestrojení. Sebastian de Silva, Martinezův asistent, vyzvedával Selenu na letišti a řekl, že si všiml, že nosí peruky a používá příjmení svého manžela Krise Pereze, aby ji ostatní nepoznali. Podle Martineze půjčil Seleně několik tisíc dolarů, protože měla nedostatek hotovosti. Počínaje lednem 1995 začal otec Seleny přijímat telefonáty a dopisy od rozhněvaných fanoušků, kteří tvrdili, že zaplatili své zápisné do fanklubu, ale nedostali to, co měli dostat. Mezitím v obou Seleniných buticích San Antonio a Corpus Christi zaměstnanci nedostali včas výplaty. Při vyšetřování bylo zjištěno, že Jolanda zpronevěřila více než 60 tisíc dolarů pomocí padělaných šeků jak z fanklubu, tak z butiku. Jolandin bratr Armando Saldívar údajně kontaktoval Gomeze a vymyslel příběh, že Jolanda krade peníze z fanklubu. Gomez poté telefonicky kontaktoval jednoho ze Seleniných strýců. Strýc to samozřejmě řekl otci Seleny. Armando potom řekl, že je naštvaný na Jolandu, ale nechtěl prostě, aby se to nějak řešilo dál. Později řekl, že se cítil vinen za to, že tu fámu začal. Otec Seleny uspořádal 9. března 1995 schůzku spolu se Selenou, aby konfrontovali Jolandu. Když se otec Seleny zeptal Jolandy, proč třeba fanoušci, kteří zaplatili poplatek, nedostali svoje dárkové balíčky, tak ona mu odpověděla, že se tito fanoušci snažili věci získat zadarmo. A byly tam spousty takových podobných dalších věcí. Jolanda se nakonec sebrala a schůzku opustila. Otec Seleny potom zakázal Selenu kontaktovat. Selena ale jejich kamarádství ukončit nechtěla. Z nějakého důvodu prostě měla pocit, že Jolandu potřebuje proto, aby byla úspěšná z obchody v Mexiku. Selena taky chtěla mít Jolandu blízko, protože měla bankovní záznamy, výpisy a finanční záznamy, které byly nezbytné pro daňové účely. Po schůzce otec Seleny zjistil, že šeky fanklubu byly podepsány jménem Marie Elida, což byla sestra Jolandy. Došel tedy k závěru, že Jolanda vypisovala padělané šeky na jméno svojí sestry a poté je proplácela a peníze si nechávala. Krom toho našel taky dopis, kde bylo Jolandiným rukopisem napsáno, že Maria Elida, tedy ta její sestra, musela zavřít bankovní účet kvůli velkému problému. Podle dopisu byla členka fanklubu Yvonne Perales poslána do banky, aby tam vložila 3000 dolarů, ale Peralézová tam peníze nevložila a od té doby se neozvala. V dopise stálo, že Maria Elida se o situaci dozvěděla příliš pozdě a že Peralézová a peníze chybí. Maria Elida poté vypsala šeky, které měly být proplaceny Jolandou, i když na bankovním účtu nebyly žádné peníze. V dopise bylo uvedeno, že Maria Elida z tohoto důvodu uzavírá účet a že banka bude muset uhradit šeky. Otec Seleny samozřejmě Jolandu tady s tímto vším konfrontoval a ptal se jí na Peralesovou. Ona mu ale řekla, že o Peralesové nic neví. Den poté, co byl Jolandě zakázaný kontakt se Selenou, její otec jel do Q Productions a tam jí řekl, že už tam není vítaná. Téhož dne se Selena s Jolandou pohádali po telefonu. Selena zavěsila a řekla svému manželovi, že už Jolandě nemůže věřit. Ve funkci prezidenta fanklubu potom Jolandu nahradila Irene Herrera a Selena taky odstranila Jolandino jméno z bankovního účtu butiku 10. března 1995. Jolanda si další den koupila zbraň. Koupila si revolver Taurus model 85 ráže 38
Přičemž kulky byly navržené tak, aby způsobily rozsáhlejší zranění než normální kulky. Jolanda řekla úřednici, že ve své práci domácí zdravotní sestry potřebuje ochranu, protože jí příbuzní některých pacientů vyhrožovali. 13. března šla Jolanda za svým právníkem a napsala svou rezignaci. Téhož dne odjela Jolanda do Corpus Christi a ubytovala se v motelu St. NC. Selena byla v té době v Miami na Floridě. Otec Seleny věřil, že toto byl první pokus, kdy Jolanda chtěla Selenu připravit o život. Když Selena 14. března dorazila do Corpus Christi, Jolanda ji kontaktovala, aby naplánovala schůzku. Jolanda řekla Seleně, že je příliš velký provoz a požádala ji, aby se s ní setkala na parkovišti asi 40 km od Corpus Christi. Po příjezdu Selena řekla Jolandě, že může zůstat ve vedení jejich obchodních záležitostí v Mexiku. Podle jejího otce Selena chtěla umožnit Jolandě pokračovat v práci, dokud nenajde něco jiného. Jolanda ukázala Seleně zbraň, kterou si koupila. Selena jí řekla, ať se toho zbaví a řekla, že ji ochrání před svým otcem. Její otec věřil, že tohleto Jolandu uklidnilo a že to byl důvod, proč Selenu nepřipravila o život už na tom parkovišti. Další den Jolanda vrátila zbraň do obchodu s výmluvou, že jí její otec dal nějakou jinou zbraň. 26. března Jolanda ukradla vzorek parfému a další bankovní výpisy Seleně v Mexiku. Jolanda doprovázela Selenu na výlet do Tennessee, zatímco Selena dokončovala nahrávání písně pro její crossover album. Selena řekla Jolandě, že některé bankovní výpisy chybí a požádala ji, aby je vrátila, jakmile se vrátí do Texasu. Jolanda znovu koupila zbraň, tentokrát 27. března, a požádala Selenu, aby se s ní setkala sama v motelovém pokoji. Toto byl její druhý pokus připravit Selenu o život. Zprávy o Selenině příjezdu do motelu se ale brzy rozšířily a za chvíli byly všude kolem její fanoušci. Její otec věří, že toto jeho dceru toho dne zachránilo. Jolanda to nemohla udělat, protože kolem bylo prostě příliš mnoho svědků. Třetí pokus, kdy chtěla připravit Selenu o život, byl podle něj během Jolandiny cesty do Monterey v posledním týdnu v březnu. Doktor Martinez přijal telefon od Jolandy, která hystericky plakala a říkala, že byla intimně napadena 29. března. Další den Jolanda znovu zavolala a Martinez řekl, že ten hovor zněl, jako by se někdo snažil vytrhnout Jolandě telefon z ruky. Poslal zaměstnance do jejího motelového pokoje, aby to prošetřil. Zaměstnanec zjistil, že před několika minutami odešla. 30. března se Jolanda vrátila ze své cesty v Monterey a ubytovala se v motelu Days Inn. Kontaktovala Selenu a řekla jí, že byla intimně napadena. Podle otce Seleny tohle to byla poslední zpráva, kterou od Jolandy dostali. Jolanda Selenu požádala, aby ji navštívila v jejím motelovém pokoji sama, ale její manžel Chris Perez ji doprovázal. Perez tvrdil, že čekal u svého auta, zatímco Selena šla sama do motelového pokoje Jolandy. Když se potom vraceli zpět k jejich domu, Selena si všimla, že jí Jolanda nedala správné bankovní výpisy, které potřebovala. Jolanda se později pokusila kontaktovat Selenu přes pager a zoufale chtěla, aby ji Selena tu noc odvezla do nemocnice. Řekla Seleně, že krvácí kvůli tomu napadení. Otec Seleny věřil, že se Jolanda snažila přimět Selenu, aby se vrátila do motelu sama. Perez ale Seleně řekl, že je příliš pozdě a že nechce, aby šla ven sama. Aniž by to Perez tušil, Selena souhlasila, že se příští ráno s Jolandou setká. 30. března 1995 Selena kontaktovala Leonarda Wonga ohledně vzorku parfému, které pro ní vyrobil. Podle Wonga mu Selena řekla, že se příští ráno setká s Jolandou, aby vyzvedla vzorky, které jí byly ukradeny. Téhož dne řekla dalšímu zaměstnanci v butiku, že Jolandu vyhodí. Tato zaměstnankyně potom Selenu následovala k ní domů ten večer, protože měla strach po tom, co říkala o Jolandě. 31. března v 7.30 Selena odešla do motelového pokoje Jolandy. V motelu Jolanda Seleně řekla, že byla v Mexiku intimně napadena. Selena ji vzala do Doctors Regional Hospital, kde si lékařský personál všiml, že Jolanda vykazuje jasné příznaky deprese. Jolanda řekla lékařskému personálu, že trochu krvácela.
Personál si všiml, jak Selena naštvaně odpověděla, že jí Jolanda řekla opak, že den předtím silně krvácí. Zdravotní sestra Carla Antoniová informovala Jolandu, že potřebuje jet do San Antonia, aby podstoupila gynekologické vyšetření, protože bydlí v San Antoniu a tato nemocnice byla v korpusu a k napadení došlo mimo zemi. Když jeli zpět do motelu, Selena řekla Jolandě, že by bylo nejlepší, kdyby chvíli zůstali od sebe, aby nenaštvali jejího tátu. Podle doktora Martineze se ho Selena toho rána pokoušela kontaktovat, ale on s ní nemohl mluvit přes telefon, protože zrovna operoval. Otec Seleny kontaktoval Pereze, aby zjistil, kde je Selena, protože ráno měla nahrávat píseň v Que Productions a nedorazila. Perez zavolal Seleně na její mobilní telefon a připomněl jí plánované nahrávání. Ona mu řekla, že na to zapomněla a že se stará o poslední položku podnikání a že se do studia brzy dostaví. To bylo naposledy, kdy Selena zvedla někomu telefon a bylo to taky naposledy, co Perez mluvil se svou ženou. V motelovém pokoji se Selena a Jolanda začaly hádat. Hosté motelu si stěžovali na hlasité zvuky vycházející z pokoje Jolandy. Řekli, že slyšeli dvě ženy, jak se hádají o obchodních záležitostech. Selena řekla Jolandě, že už jí nevěří a požádala jí, aby jí vrátila všechny finanční doklady. Selena pak hodila Jolandinu brašnu obsahující bankovní výpisy na postel a tehdy si všimla zbraně. V 11.48 tu zbraň Jolanda namířila na Selenu. Když se Selena snažila utéct, Jolanda ji jednou trefila do oblasti pravého ramene, kde jí kulka prošla tepnou a způsobila velkou ztrátu krve. Trinidad Espinosa, což byl údržbář motelu, hlásil, že slyšel hlasitou ránu. Selena byla vážně zraněná. Rozběhla se směrem k hale a zanechávala za sebou červenou stopu. Viděli ji, jak se drží za hruď a křičí: pomozte mi, postřelili mě. Jolanda ji stále pronásledovala, mířila na ní zbraní a titulovala ji, řekněme, velmi nepěknými názvy. Podle personálu motelu se Jolanda zdála klidná a po pronásledování Seleny se vrátila do svého pokoje. Selena se zhroutila na podlahu v 11.49, když generální manažerka hotelu Barbara Schulz volala záchranku. Selena křičela na zaměstnance a říkala jim, ať zamknou dveře, že se bojí, že jí přijde střelit znovu. Samozřejmě identifikovala Jolandu jako tu, kdo jí napadl, a uvedla číslo pokoje, kde byla postřelena. Její poslední slova zněla: Jolanda, pokoj 158. Jean Vela a manažer prodeje hotelu Ruben de Leon se jí snažili nějakým způsobem pomoct, snažili se tedy zastavit krvácení. Selenin stav se ale rychle zhoršoval. De Leon se snažil Selenu udržet nějakým způsobem při vědomí, ale viděli, že prostě začíná omdlívat. Záchranáři dorazili na místo asi za minutu a 55 sekund a dali se tedy do práce. Kromě jiného prováděli i resuscitaci, aby ji udrželi krevní oběh. Zdravotník Richard Frederiksen řekl, že už bylo příliš pozdě, když na místo dorazili. Frederiksen taky uváděl, že v tu chvíli už nemohl najít žádný puls. Když jí položil prsty na krk, přicítil už jen svalové záškuby. Když záchranáři převezli Selenu do nemocnice Corpus Christi Memorial Hospital, ve 12 hodin její zorničky už byly nepohyblivé a rozšířené. Už nejevila žádné známky nějakých neurologických funkcí a v tu chvíli tedy byla prohlášena za klinicky mrtvou. Lékařům se tedy nakonec nějakým způsobem podařilo udržet její srdce v chodu dostatečně dlouho na to, aby ji dokázali přenést tam, kam potřebovali, přičemž zahájili krevní transfuze ve snaze obnovit jí krevní oběh poté, co otevřeli její hrudník a zjistili, že tedy tam ty zranění jsou velmi rozsáhlá. Selena měla poškozenou pravou plíci, měla roztříštěnou klíční kost a její žíly už v tuto chvíli byly v podstatě prázdné. Lékaři se jí snažili aplikovat léky do srdce a zastavit krvácení. Selena byla nakonec prohlášena za mrtvou 31. března 1995 ve 13.05 ve věku 23 let, a to konkrétně 16 dní před svými 24. narozeninami. Během 3 hodiny po napadení byla kvůli ohromnému zájmu médií provedena pitva.
Ukázalo se, že kulka Seleně pronikla do pravé horní části zad, blízko její lopatky, prošla hrudní dutinou, přetěla pravou podklíčkovou tepnu a z jejího hrudníku zase vyšla. Lékaři uvedli, že kdyby byla střelena jen o 1 mm výš nebo níž, tak by to zranění nebylo až tak vážné a možná by tam byla šance jí pomoct, ale bohužel bylo to tak, jak to bylo a už jí tedy pomoct nedokázali. Po napadení Jolanda nasedla do svého auta a pokusila se opustit parkoviště. Naštěstí ji ale viděl policista, který následně opustil své vozidlo, vytáhl zbraně a nařídil Jolandě vystoupit z auta. Jolanda mu nevyhověla. Zacouvala a zaparkovala vedle dvou aut. Její auto pak ale zablokovalo policejní vozidlo. Jolanda zvedla pistoli a namířila si ji na pravý spánek a vyhrožovala tím, že tedy se připraví o život. Byl přiveden tým SWAT a jednotka krizového vyjednávání FBI. Larry Young a Isaac Valencia začali vyjednávat s Jolandou. Prostě se s ní pokoušeli tak nějak navázat vztah. Říct tady v takové situaci, že se s ní pokoušeli skamarádit, je trochu zvláštní, ale ve své podstatě ano. A samozřejmě se jí pokoušeli přimět k tomu, aby se vzdala. Valencia ji tak dokonce jako trošku navrhoval, že věří tomu, že ta její střelba byla náhodná. Jolanda později změnila příběh ještě tak, že řekla, že zbraň vystřelila sama. Kromě rozhovoru s policií mluvila i s příbuznými. Hostům motelu bylo nařízeno zůstat ve svých pokojích, dokud jim policie nedá jiné pokyny. Později odpoledne policie vypustila benzín z benzínové nádrže auta Jolandy a rozsvítila světlomety. Asi po 3 hodinách se Valenciovi podařilo Jolandu přesvědčit, že věří, že si chtěla ublížit sama sobě. Jolanda na to řekla, že ano, že si prostě přiložila zbraň k hlavě a Selena se jí pokusila říct, aby to nedělala, aby si neubližovala. Když Selena otevřela dveře k odchodu, Jolanda řekla, že jí řekla, aby je zavřela. Taky řekla, že zbraň vystřelila, když Selena odešla. Během 6. hodiny, co byla Jolanda pořád v tom autě a policisté všude kolem, tak Jolanda nakonec souhlasila, že se vzdá, ale když viděla policistu, jak na ní míří zbraní, zpanikařila, běžela zpátky ke svému autu, vzala zbraň a znovu si ji namířila na hlavu. Nakonec se po více než 9 hodinách vzdala. Do té doby se na místě činu zhromáždily stovky fanoušků Seleny. Samozřejmě motivem Jolandy byl podle policistů i podle médií to, že se s ní Selena pokusila rozvázat pracovní poměr. Následně se tady k tomuto případu vyjádřilo velké množství lidí z hudebního průmyslu, z filmového průmyslu a samozřejmě potom taky politiků a dalších vlivných lidí. Taky v den, kdy Selena přišla o život, se po celém Texasu a Kalifornii konaly mše a vzpomínkové akce. 3. dubna 1995 se 600 hostů, což byli většinou rodinní příslušníci, zúčastnilo Seleně na pohřbu v Seaside Memorial Park, který bez souhlasu její rodiny živě vysílala rozhlasová stanice Corpus Christi a San Antonio. Co se ale týká Jolandy, a Jolanda Saldívar byla samozřejmě postavena před soud. Respektive do 20 minut potom, co se Jolanda vzdala, tak byla převezena na policejní stanici v Corpus Christi a umístěna do vyšetřovací místnosti s vyšetřovateli Paulem a Rayem Riverou. Paul Rivera, který vyšetřoval podobné případy od roku 1978, ji informoval o jejím právu na právníka, kterého se vzdala. Když policejní vyšetřovatelé obklíčili její auto, vykřikla: nemůžu uvěřit, že jsem připravila o život svoji nejlepší kamarádku. Během několika hodin potom říkala, že střelba byla náhodná a tak podobně. Její kauce byla původně stanovena na $100 000, ale okresní prokurátor Carlos Valdez přesvědčil předsedajícího soudce, aby ji zvýšil na $500 000. Když byla oznámena kauce, fanoušci se ptali, proč není požadován trest smrti. Vězení okresu Neuces bylo zaplaveno výhruškami a veřejnými voláními po spravedlnosti. Některé zločinné organizované skupiny se tady do tohoto dokonce zapojily taky, a to v tom smyslu, že buď se snažili zakládat nějaké sbírky, anebo dokonce jedna tady z těchto organizovaných nebezpečných skupin měla údajně nasadit cenu na hlavu Jolandy.
s tím, že ten, kdo ji připraví o život, bude hrdina. Nějakou dobu byla držena ve věznici Nouces County, kde byla pod dohledem před svým soudem. Stát měl potíže sehnat pro ní obhájce. Šlo o to, že ti právníci se prostě obávali, že když ji budou obhajovat, tak v podstatě mohou čelit právě různým výhruškám. Byl jí přidělen právník jménem Douglas Tinker, ale jeho manželka se bála, že by je někdo právě mohl třeba napadnout nebo tak, a požádala ho, aby tento případ nebral. Hlavním žalobcem byl Mark Skark. Jolanda vinu odmítala a tvrdila, že výstřel byl náhodný. Toto tvrdil i její právník a ten taky popíral zvěsti, že Jolanda měla mít zájem o nějaký romantický vztah se Selenou. 23. října 1995 se porota 2 hodiny radila, než shledala Jolandu vinou, a ta tedy dostala maximální trest doživotního vězení bez nároku na podmínečné propuštění na 30 let. Od roku 2018 se tedy odpikává svůj trest v Gatesville na Mountain View Unit, což je nápravné zařízení, které provozuje texaské ministerstvo trestní spravedlnosti. Nárok na podmínečné propuštění bude mít nejdříve 30. března 2025. Kvůli četným výhruškám ze strany uvězněných fanoušků Seleny byla Jolanda umístěna do izolace a tráví 23 hodin denně sama ve svojí cele. V roce 2002 byla například soudce zničena zbraň, která byla použita k postřelení Seleny, a její kusy byly vhozeny do zátoky Corpus Christi. Fanoušci a historici úplně nesouhlasili tady s tímto rozhodnutím zničit zbraň, protože to brali tak, že se jednalo o jakousi historickou událost, a byli spíše pro, aby tato zbraň byla předána třeba do nějakého muzea nebo nějakého podobného zařízení. No a z mojí strany by to teda bylo asi všechno. Nevím, jestli k tomu mám něco dodávat, když je ten případ vyřešený. Asi k tomu úplně nic dodávat nebudu. Každopádně, pokud se vám případ líbil, budu ráda za odběr, like, komentář, sdílení a tak podobně. Kromě tohoto kanálu jsem ještě na kanále Creepy Flower a Sleeping Flower a taky jsem ještě na Instagramu, na TikToku a na Buy Me a Coffee. No ale pro dnešek už by to bylo asi úplně všechno, takže se mějte krásně a já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa.